dobří. Do rendlíku si vyklopím zelí. Trochu vody do sklenice. Tak, propláchnu a tím zároveň podleju to zelí. Na sporák a podusím. Nakrájím si cibulku. Cibulku do kastrolu. Pod cibulkou jsem si zapnula plotínku a nejprve si tu cibulku trochu osmažíme. Půl kila vepřové plece. Já vím, že bych si měla pod to dát mokrou utěrku, ale nedávám, nedělám to. Mně to nějak, ta utěrka tam vadí. Nakrájím maso na větší kostky. Tak, maso je nakrájené, připravené.
cibulka nám začíná hnědnout. Na cibulku přihodím naše maso. Malinko podleju, jen tak symbolicky. Posolím. Opepřím. Okminuju. Raz, dva, tři lžičky sladké papriky. Mám zbytek gulášového koření, tak to tam pustím takhle celý. Teď to podleju. Tak. A budu dusit do skoro měka. Ahoj, lidé dobří. Z fast foodu jsem si donesla domů jeden super obr hambáč. Já si ho vždycky takhle rozdělám. A jim to na pokračování. Nejdřív tu půlku s tou zeleninou, potom tu půlku s tím masem. A k tomu jsem si objednala sýrové kousky. Ty mám taky hodně ráda. Tak. On má svoje jméno, tenhle ten hambáč, ale já ho říkat nebudu. Nevím, jestli bych se nedotkla nějakých těch práv. Takže si pochutnám na super obr velkým hambáči a sýrových kouskách. Ahoj! Tak, lidé dobří, máme porušeno.
Máme porušenou. První koštování. Dobrý. Dobrý. Nic tam přidávat nebudu. Tak teď přidám to naše porušené zelí. Přidám vodu. No, a teď jsme si vyrobili základku ze slané vody a mouky. A náš gulášek tím zahustíme. A teď jsem zvýšila intenzitu plotýnky, protože jsme to ochladili tou záklechtkou a musíme tu mouku provařit. Čili přivedeme opět kvaru a celý gulášek provaříme. Znovu se nám začal gulášek vařit. A provaříme tu mouku, kterou jsme gulášek zahustili. Máme hotovo. Teď ještě uvařit knedlíky. No. Paráda. Gulášek je hotov. Nechám dojít na plotýnce. Už jsem vypnula plotýnku. Jdeme na ty knedlíky. Tak, lidé dobří. K segedinu jsme si uvařili kynuté knedlíky. Dobrou chuť.